should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět, BiohazardJoker.cz, pokračujeme v Tommyho cestě k pomstě 2, druhý part. Jako bude se tu zabíjet hodně lidí, takže asi to má cenu rozdělit na ten druhý part. Díky. Ale jak kurva víš, že jsem vykradl banku? Jo, před... Jsem přece informátor, ne? Před 30 lety asi. Máš pravdu, no nic, díky. Máš pravdu, no nic, díky. No, no, super. Doufám, že teď to nebude jako jenom tak, že teď prostě zabijeme jednoho člověka a bude pokračování příště. To jako to spojíme ještě tam s tím dílem. Jako doufám, že takovejhle troll není, Pejtík, tyve. To by mě to namíchlo. Tyve, proč je ten křížek jakový zašlej? Never mind, jedeme tam, kam nás, kde nás chtějí, kde jsme žádaný. Jeď zabít Ala Maroneho. No a je to kousek, jak se tam dojedeme takhle normálně, líně, bez mafiakonu, nexapáčí. Jo, to je Palermo klub, ne, ty vole. Jedeme k Palermo klubu, k Samovo klubu. To seš ty, jo? Co budeš dělat, ty vole, mám se s tebou jako pokecat, anebo... Tak jsme tu. No, tak jsme tu a už jsme pryč, ty vole, já jsem se lék, ty vole, co se děje. Tak jsme tu. A jako kdo jsme, vole, jdi si pro Ala Morena, ale počkej. Jo, to se vyplatí, no, tohle, pěkně tam ještě naběh, ty kurfiřte. Jeď si pro Alana Morena, Alana Morise. Jo, stejně mě střel. Tak jsme tu. Kde si mám jako dobí životy, ty vole, jako to byla pěkná sráčovina, že to nedobí životy ten save. A přes zeď, to je klasika. No jo, tak tady asi chvilku budu, no, dobří lidé. Přes tu skurvenou zeď mě trefuj. Lepší. No, ale furt mi ubral, ty vole. Hej, můžeš chcípnout, prosím tě, když o tebe střílím, díky. Jedu si pro tebe, ale zničím vaši celou organizaci. Jedu si pro... Jasně, šéfy. No, s pěti životama zničím celou vaši organizaci. Jo, to je zase od začátku. Je to paráda, když mám jako 12 životů. Pěkný, jako ty, pěkný, střel mě, prosím tě, přes tu zeď, jo? No, furt 12 životů, jako tleskám si. Jedu si pro tebe, ale zničím vaši celou organizaci. Ale. To se uvidí. No, labožník, to se uvidí. No, jo, střílej mě zase přes tu zeď, ty hajzle. Takže hra bude čítovat opět, jo? Tak jo, tak já za chvilku budu taky čítovat, taky si dám, vole, něco. Tak to je to nejhorší, co se mohlo stát. Jo, dobrý, dva životy. Jako já si aspoň doplním, jako krev je život. Dám si aspoň krev je život, protože tohle to, jako já nevím, proč se to nedoplňuje. Proč to nedoplňuje jako automaticky, když jsem doma, tyhle ty životy, to je taková, to je trošku poděl. Jdu si pro tebe, ale zničím vaši celou organizaci. To se uvidí. No, pěkný. Já samozřejmě přes stěny střílet nemůžu, já nemůžu. Ale vy jo, vy můžete, víte? Tak jeden dole, ještě jich zbývá 6. A teď se doufám doplní zdraví. Dneska jsem měl štěstí a ani jsem nemusel zjišťovat, kde Cohen je. Přišel do Pepeho baru a zaslechl jsem rozhovor, kde Cohen říkal, že dneska bude mít schůzku s mafiány ve starém... Pepe už nemá restauraci, ale bar, jo. Chtěl bych se tam s tebou vydat a pozabíjet je. Jedu tě vyzvednout. Čekej před barem a sám nic neskoušej. Stovka, díky za tu stovku zdraví. Díky. Tam hraju tady nějaký country songy a co mám teď dělat? Počkej, já jsem nedával pozor, vyzvedni informátora, kde je. Hezky je vidět ten křížek jako tamhle na té mapě, vole, tak to je hezky fakt vidět.
Dobrý, takže jedeme pro informátora, to bude zase ten kombinézák, ty ve. A kolem teplý tramvaje, ty vole, tyrkysový. Ale co to jako mám já teď na sobě, ty vole, já mám zářivě rudý oblek. To je v prdeli, fakt, jako Peťíkovo módu, vole, v týhle modifikaci jako odsuzuji. Doslova odsuzuji. Tak co, pane informátore? Čau! Nejedu na určené místo, které je zase úplně v prdeli tam, kde jsem začínal. Proč nemohl informátor dojet tou teploučkou tramvají? Proč nemohl dojet tamhle? Když jsem byl na půlce cesty tam a on mě přinutí, abych jel do Pepeho restaurace, ty vole. Dobře, tak jedu zase přes celé město zpátky. Nebo ne přes celý, ale jedu zpátky. Tak schválně uvidíme, jak se vyvíjí, dobří lidé. Já zase starý dobrý vystřílení autoservisu, jo? No jo. A praskliny jsou tady taky nový, že jo, na tom autě. Já se rozstřílí přes tu zeď, že jo, to je mňamózní, doufám, že jsi nesmrtelný. Informátore. Dobře, ty. To je strašidelný smích, ty vole, už ses posral. Jo, věřit ho, informátore. Postarej se o ně. Doufám, že nemůžeš chcípnout, na brokovnici můžeš chcípnout. Ou. Pane bože, co se tady stalo, poplách! Já si zase dodám takhle kombo brokovnice a tohle. Střílej, dělej, zapije. Já nebudu tady riskovat, já se napiju, doufám, že na nás nikdo neběží. Jo, běží. Ale jsi docela účinnej. No, to už si říkal. Jo, ty vole, tak to ne. Ty jsou daleko. Ty vole, ty jsi ďábel. Můžeš střílet, prosím tě? Žádám tě o to, aby si střílel, ty vole, pane Tomáš. Už jsem na tu hlášku alergický, už ne, prosím, už ne. O. To je blbej úhel zase, jak musíte střílet doleva, tak je to blbý. Doprava je to docela OK, ale... Uhni mi, ty debile! Pěkně jsi šel za mě, pane informátore. Jsem zablokoval, ty vole, vstup. Ahoj. Ano, slyším tě. Ještě někdo tady, hráči být? Ne, dobrý. To je tu přidaný, nebo to tu bylo vždycky, tato část? Tý mapy. No, asi vždycky. Jenom jsme to nikdy neviděli, jako protože jsme vždycky šli mlátit lidi. Já jsem to nechtěl přesně takhle. 30 bodů zdraví, v prdeli. Hajzle. Jsem myslel, že ho překvapím, on mě překvapil. Pole! Dobrá podělávka tohle, děkujeme za poděl. Zase na nás někdo běží. A tam jsou dva, ty vole. Běž to vyřídit, ty vole. Běž to vyřídit. Tak. Tak, výbor. Jo, může umřít. To ne, to je blbý, ty vole, že může umřít. Ale vydržel toho dost docela. Pěkný čardáš mi dal, pěkný. Pěkný, vole, pěkný, každou kulkou se tr... No a teď je zabije, vole. Kva, kva, kva. Jo, přes tu stěnu, to je nejlepší, to je vždycky nejlepší slyšet, ty vole. Zabijí přes tu stěnu ty lidi. Ono tak. Proč jdeš pěstma, ty hovno? Vždyť jsi měl zbraň. Tady je to úplně random. Jo, informátor zemřel, jasně, já jsem tam týden mrtvý a jim mi to napíše. Informátor zemřel. Teď zase má ganu, tak nevím. No jako ten první pokus byl nejlepší úplně. Ten první, ten o 100 zdraví jsem měl celou dobu.
Jsem mě jako teď odhodil, ty vole, Colt Detective Special, takhle já jsem udělal úskok stranou a on mě zabil Coltem Detective Specialem jak brokovnicí. Už zase jde pěstma. Přestaň do něj tlouct a vem si tu pistoli, prosím. A teď jí má zase, já nevím, co se to děje tady, vole. To než udělám tohle, to budou 2 týdny. Fakt, jako první pokus jsem se dostal úplně nejdál, to už nikdy neudělám tohle, to už nikdy nezopakuju. Teď to zase znělo, jak když někdo střelil z brokovnice, vole. A jako docela blízko ode mě, tak nevím, co si mám myslet. No, teď je tady brokovnicář. To není dobrý. Dobře. A teď nesmím zapomenout tady jednou za touhle stěnou. To řvaní tam mě pěkně sere. Teď je tady jeden za touhle stěnou. A o, už je připravený s flintou. Nezapomeň. Aha, tamhle vzadu, no tak to... Já ani nevidím. Prdele. Kurva. Jako trošku to pálí, no, to zdraví, jako... Je tam ještě někdo? Já to na něj nevidím, měl bych si zase spustit stopky, když jedu. A tak tady je to neprozkoumaná oblast. Ježiši Kriste, drž, je tady mrtvá! Tohle drž píču, vole. Já se snažím tady jít mazaně. No, tohleto. Mám jít tam, nebo... Asi jsem, že jo, jako hádám, nebo ne, ale mi jako je tam světlo, takže jako hádal bych, že jo, ale jako nedostanu se tam, tak zkusím tady po schodech jako v klasický mafii. No, tady už budou rozestavěný, ne, a ježišmarja. S baseballkou na mě. Tak pojď ty svině, hra byla uložena. Kurva, co? Kde ses tam vzal, ty vole, u mě? Tak pojď, ty svinio. Kde jsi tam u mě? Co to? Jak se... Tak už mě zabí, no. A pak skoč dolů. Tak pojď, ty svinio. Ty jsi dole a najednou seš u mě. A máš to, ty zmrde. Dobře, tak takhle to funguje. Ta mohl červená, ty vole. Jméno. Tak když seš to ty, moje jméno co to je za... Díky. Má to Tomsta skrz hlavu. Jo, zjistil, dává si cigo u hotelu Corleone. Dobře, vypadá to na zajímavou honičku. Hehe, nemáš zač, ale nikomu to neříkej. Hehe, jsem trošku zhulenej. Hehe, nemáš zač, ale nikomu to neříkej. Chceš taky si zkusit zahulit? Botrower bez střechy, OK. Really? Zvuky kouření? Jako teď tam mají normálně páva, jo, si dávaj. Dobré to je, hehe. Oooo. Piči, motá se mi hlava, hehe. Ježišmarja, teď bude zhulenej pohled, že jo, jako ve formuli. Hej, Tommy je gay, hehe. Co jsi to řekl? Radši nic, soustřeď se už na cestu. Ochu, to ne. Co, já jsem naštěstí nepřečet, nebo nestihl jsem přečíst ani vnímat, co tam řekli, ale něco, vole, jako že to mi je gay, vole. Hlavně, ať se nevysekáme, jo? Klídek, jedeme. A ani nemám ty, vole, ani nevím, jestli mám automat, nebo co, já nemám tachometr totiž, víte? Takže já prostě jedu. Ale škoda, proč to nevyužil tohle, tady mohl dát efekt toho, že bych měl zhulený pohled, jako ve formuli, že jo? Že by se mi to rozostřovalo. No, nevermind, není to tady, ale ty vole, když už si dali toho jointa, tak to tam mohlo být. Jak taková promeškaná příležitost to tam dá, ten zhulený pohled. Dobře, pane. Dobrý železobeton jste mi udělal tady, sloup. Zase jdeme do hotelu Corleone, najdi Toria. Tora. Tak, vymři. Zabij mi Torrent. Nevystupuj do ty tramvaje, jo, hlavně. Jo, díky, že ses uhnul. Já mám zase jenom kol, tak počkej, tak tady si pomůžu ještě k něčemu, když už jsem to udělal, tak to rovnou dokončím. Ale pěkný botrour bez střechy, mám rád? Co je? Ježiš, on ujíždí ten kripl, ty vole, já myslím, že je v hotelu Corleone. No ještě, ale doufám, že asi nemůže ujet nikam jako až do hajzlu, ne? Dobře, takže strhující honička. V kabrioletu bez střechy, když prší.
Dobrý, že to, takže strhuj si honíčka, až ho dojedu, tak se ohlásím. Kruci, ten parchant zdrhá na letiště. No tak jsem zvědavý, jak si teď bar s Lizou asi poradí. Doufám, zase to musel o něco opřít, já už jsem úplně vypadl ze speedrunu. Jeď, prosím tě, ty jsi zmuchlaný, to auto úplně. To auto je úplně zmuchlaný, ty vole. Jak může ještě jezdit, ale motor je asi v cajku, no. No a až dojde k letiště nějakou směrem ven z města, tak asi bude konec, co? To mi budu mít game over. Nebo jede doleva někam? Ne, počkej. Tak, vytáhni toho Thompsona a střílej. Já nemůžu ani rychlej, což. Jak ujel? Zrovna teď jsem ho dojel, ty vole. Tak jak mi ujel Mítorent, vole? Mohl by si mi říct tvoje jméno. Nevyprávějte mi zase celou tu baladu, ty vole. Ježíš, on tam ani nebyl safe, já to budu muset absolvovat celý znovu. To je konec! Tak na to jedeme ještě jednou, dobří lidé, z jakého důvodu mám teď střechu? To ani nevím, jako proč mám teď střechu na tom, jako jsem vyjížděl bez střechy, najednou se mi tam portla střecha. Bude tenhle ten něco dělat, nebo to mám zařídit já jako všechno, to střílení, dobře, já to udělám, mám spoustu nábojů do koltu, tak já to udělám. Myslím, že ten Celeste má taky slabý místo vzadu, že jo, ten má taky motor vzadu. Jo, to je strhující honička opravdu tohleto. On ani neví, že po něm někdo jde, ty vole, on je hluchoněmej, ty vole, slepej a vůbec netušit, on nic netušit. No tak, mě vždycky Celeste vybouchnul, když jsem do něj střílel, když mi do něj někdo střílel ze zadu, tak dělej, koukej vybouchnout, koukni vybouchnout. Další dole ještě mi zbývá Meyer, Göring, Viktor a Luky. Göring? Hermann Göring? Ty vole, to je ještě na chvilku tohleto. Meyer se nachází ve starém Clarkově motelu, motel se trošku změnil. Dneska s tebou nepojedu, rozbil jsem si držku, když jsem sem šel. Dobrá výmluva, ale dobře, jedu sám. Ochu vole, Petíkovo scénáře vole, rozbil jsem si držku, když jsem sem šel vole. When you're smiling, tam hraje. Cože mám dělat, jeď se provětrat. Já si projedu provětrat toho svého bambána pro tu tvoji bembeřici. No dobře, no tak jedeme na venkov a uvidíme se na venkově. Ty vole, mě tohle jednou položí, tyhle modifikace. Automaticky hození k motelu cením. Jsem málem teď roztrh ucho, vole, sluchátka. Věděl jsem, že přijdeš, čekal jsem na tebe. Pár lidí si zabil, ale na mě nemáš. To mi Angelo. Měl si dávno být už mrtvý. To je pravda, to je velká pravda. Díky. A teď jsem mrtvý. Ne, on mě jenom dal ganou. No ty vole, to si byl pěkně připravený, Tome. Zaboxujem si. Dělej, vstávej. Ježíš, já ho tu budu zase mlátit pěstma, jo. Tak to bude určitě zrychlený tohle, protože to bude mít zase milion životů a moje pěsti budou ubírat jako dva životy za sekundu. Ne, to už jsem hrál tohleto v tom jeho peku, vole, nebo co to bylo, jak byl na venkově. Hele, můj klobouk, vole, ty vole, já jsem zmasakrovaný. No to bylo rychlý. Vy sviň! Kuličkovkou je střílí, co to je, bože. Jsi tam? Jo, jsem, odemkni mi, prosím. Prosím, informátore, prosím. My si ukončíš kliknutím na klobouk. Aha, já jsem si chtěl sebrat ten klobouk už předtím. Počkej, ukončím misi, ale jde tu něco dělat? V tom případě, když ukončím misi, tak jde tu udělat jako něco, třeba se to tu projít, anebo tak? Nebo mám tu misi ukončit, jako abych to neprotahoval? A tady je zamčeno, já tu nebudu chodit, ty vole, jako Santusák, ty vole, on ani nechodí, on jezdí, vole, po té podlaze, vole, jak na bruslích, jak na ledě je to tu, on ani nechodí. Dobře, seberem klobouk jak Indiana Jones zase a jdem do prdele. Hezky po jednom. Tak co, Tome, jak se cítíš? Dobře, už je to pár dní, co se to stalo. Whatever. Jsi ready na Göringa? Jo, myslím, že jo. Na Hermana Göringa vždycky. Na dnešní večer dostaneš Thompsona. Dobrý večer, když jsi spal, tak jsem zjišťoval, kde Göring je. Je v galerii, ale taky o nás ví, takže ať to nedopadne jak v tom motelu. Dneska budeme mít speciální auto. OK, jedeme. Ty vole, už mě zase někdo jde oddělat tady. Ty vole, zase partička nějaká. Buze,
Ne, partička gejů jsem chtěl říct, ne to slovo. Proč hned gej? Ahoj Tommy, my už se asi známe. Mám pro tebe nabídku. Budeš se mnou spolupracovat. A jestli ne, tak se stane něco špatného. To není nabídka, to je ultimátum. Ok, jak chceš, kluci, přiveďte ji. A je. Pomoc mi, prosím. Charlie, to už ale nemyslíš snad vážně. Ale jo, myslím. Ale jo. Kluci, zabijte oba dva. Počkej, on jí sejmul. Kurva, Danielo, pomoz mi. To prdele. Můžeš jaký něco dělat, třeba můžeš být užitečnej. Pěkný, pěkná ubíračka životů. Dobrý večer. Ne, já to nechci vidět znovu, já to nechci vidět znovu. Kluci, zabijte oba dva. Zabijte oba dva. Danielo, pomoz mi. Pěkně jsou tam za tím skurveným, vole, neprůstřelným plotem, vole. O, já to dal, ty vole, jeď do galerie v tomhle prostříleným, v tomhle prostřílený formuli, ty vole, to si děláš prdel. No, Sára to má za sebou a já v téhle prostřílený formuli pojedu do galerie. Zabili Sáru. Chápu tě, ale teď se soustředíme na něco jiného, jo, a zapomněl jsem ti říct, že tam není jen Jerry, ale je tam... Budou nejspíš úplně nahoře. Super, já ty zmrdy zabiju. Já asi tam ale nechci jet hlavně v téhle formuli, ale ono mě to tam portlo a asi budu muset, že jo, protože se mnou jede ten cápek a on do jiného auta asi nebude chtít. Dobrý, tak jedu zase návštěva galerie, kámoš to tě klidně zabije. Jako na atentáty takových kalibrů rozhodně musíme jet rozstřílenou formulí, bez střechy. Ne žádný opancéřovaný auto, ale takováhle formule, vole, pojašená. Je jich tu docela dost. Pěkný. Já čekám, tu nemám zbraně. Zapomněl jsem. Musím vidět, jak jsi ve formě. Ty jsi čurák. To je... Zapomněl jsem, ano, zapomenu pistoli, jo. Klidně zapomeň tu pistoli, vole. Ty jedeš do přestřelky bez pistole, vole. Já tě zabiju, ty vole. Hochu, co... A najednou se ti portnul do ruky Thompson. Taky střílíš konečně po někom. Jak je možný, že mám furt ještě 100% života? Nechápu, jak je možný, že mám ještě furt teď 100% života po takovým... Pane bože, to byl masakr. Tyve, doufám, že to dohraju už do tohohle partu. Já nevím, kolik to ještě bude mít, tyve. Kdo tu měl tom... A ještě nějaký buzerant. Bazerant. Bazraketák. Dej mi Tomsna. Mám to obejít tudy, nebo jdu rovnou tudy, jako středem vesmíru tady. Aha. Takže teď musím ještě najít cestu. Cestu znám, nebo spíš neznám a nevím kam jít. Nebo možná tudy. Aha. Tyve, zase muzeum. Hážou granát? Asi ne. Dobrý no, takže zase návštěva muzea, zase se nemůžeš rozhodnout. To bylo co, jako od... Já nevím. Jak jsou tu nově rozeskládaný, jak já nevím kudy střílí, vole, a kudy ne. Je tam na schodech někde, vole. No, teď to bude malinko těžší, protože teď tu budou asi jinak rozestavěný ty lidi. Aha. Jo, takhle. Aha. Ano, to věřím. Čo, někdo je za mnou, vole. Kam šel tam ten... Zhebni, vole. Aha. Najdi a zabij Göringa a Viktora. Aha, to jsou dva v jednom tady. Tady máte výhodnou nabídku dva v... Aha. Výhodnou nabídku, dva v jednom. No, pěkný, pěkný, neaktiv. Bifidus neaktiv regularis, vole. A furt mám 100% života, to ale asi nevydrží věčně. Tak těsně před koncem mě zabijou. Aha. Pěkný, dobrý. Jak se máte, pane? Doufám, že dobře. Hm?
Tak, a co teď jako? Neaktivní lidi z muzea, ty vole, cením. Ty už jsou aktivní, tyhle, ty jsou až přeaktivní, ty jsou přemotivovaný. Dobře. Dobře, tady je zamčeno, takže teď tady budu chodit jak kretén a hledat. Jako sama, to je v podstatě jak sama. Ty vole, já jsem si chtěl zastavit stopky a on mě překvapil tady pan Brokolice. Dobře, ten byl aktivní, pan Brokolice. A ještě, že jsem... Počkej, já si vemu takhle ještě tu jeho brokovnici, protože ta se mi může hodit na blízko. Ale samozřejmě tu potřebuju ještě ty tomsty a ty jsou tam někde dole. O, tady ještě někdo střílí. Ja, hele! Dobrý. Zatím nechápu, jak to, že se mi daří, že mám 100 životů. Oni budou na druhé straně, ne? O! Je to otevíratelný. A je tam někdo? Ale tamhle je někdo, ne? Nebo to se mi zdá, to bylo křeslo? Aha. No tak budu věřit tomu, že tady nikdo není v tom křídle. Tak to zkusím mít po schodech, no, jako normálně ve Smrti umění. Tam to bylo zariglovaný. No, dobře. Další démon. Tady ta lékárnička, která jako teď není vůbec k ničemu mě. Tady budou bez tak v tom kině, že jo? To je jenom takový jebejt a oni nejsou tam, ale v kině tady. Ha, dobře, v kině nikdo není. Tak pojďte. Kurva. Jo, OK. No, tak to neplatí takhle zpoza rohu. Taky umím, víš, takhle zpoza rohu. O, dva v jednom. Lucky bastard, Lucky number 11. Už ti zbývá jenom jeden, pan Lucky. No, pan Lucky, pan Štístko. Pod nějakým mostem, ale pod jakým, to já nevím, to už si najdi. Počkej, ale až zabiju Luckyho, já teď natáčím 25 minut, až zabiju Luckyho, tak pak ještě musím toho Charlieho, anebo jako, ty vole, já už zase začínám mít jako schýzu, já už to asi dojedu do tohohle partu, doufám, že to nebude mít hodinu a možná bude, ale možná snad nebude. Takže najdi Lucky Strike jedny a... Kurva, já si budu muset to dát načíst, protože pod Giulianiho mostem, on říká pod Giulianiho mostem, jo. Pardon, dobří lidé, já zase kecám a nevím, co se děje. Ale pod jakým? To já nevím, to už si najdi. Jo, takhle. Takže víte, co následuje, střih, protože tohle fakt jako nebudu dělat on screen. Jako koukám, že stačí tady jako zajet k tomu prvnímu mostu k Central Islandu, myslel jsem, že bude tady dole, ale ne, on je tamhle, na druhé straně jsou nějaký auta, takže se tam zrazu podíváme, dobrý lidi. Tak, mám pumpu, tady přede mnou tady zase červený klobouk, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. A tamhle na druhé straně se mám Colta, škoda, že nemám toho Tomsta. Tamhle na druhé straně vypadá, že jsou nějaký auta a že se bude střílet. Tady se něco díluje, to vypadá, co se tady děje. On ho ubil pěstma, tady ten debil? Určitě tady někde je. No, určitě, ale... Nevím, co je, proč tam nemůžu, co mě tu brzdí, ty vole. Och, co to je tady za zábranu neviditelnou, já to oběhnu, abych šel po tam těch schodech. Pan Lucky? Co tady kurva dělá? Dobrý, dobře mě to portlo. Si musím vypnout tu rychlo speedochůzi, ty vole. Pan Lucky, pan Angelo. Tak a máme to za sebou. A máme to za sebou, ale ještě určitě Charlie, že jo? Kapitola 11, ajajajaj, to bude na dlouhý lokte, ty vole. Tommy pomocník. Kolik to bude mít ještě kapitol 15? O, zase záběr na město malebný.
A bude to delší zase tohleto video, no. Hashtag se s tím smíř. Ale je fakt lepší. Skurvená nuda, jedu za Danielem. Je fakt lepší takhle hrát ty modifikace blind na jednu stranu, protože aspoň mě tam můžou překvapovat věci. Jeď za Danielem se zeptat, jestli pro nás nemá prácičku. Jestli pro nás nemá, my jsme už, já král první, že jo, pro nás, jestli nemá prácičku. Call Detective Speciál se bude určitě hodit. Dobře, tak zajedeme za Danielem Vávrou, vole. Jako teď je fajn, že máme zase bolt thrower se střechou, když neprší. Ale až bude pršet, tak se střechu sundáme. A dobří lidé, po pečlivém uvážení jsem se rozhodl, že to zase střihnu do dalšího partu, protože teď za ním jdem, jestli pro nás nemá prácičku, ale naším hlavním cílem je sejmout Charlieho. To znamená, že minimálně ještě dalších 15 minut typu, že budu hrát. A já nevím, asi to nechci nechávat na tu hodinu, takže ano, dobří lidé, tady to zase zaťápnu, příště uvidíme, jestli se dostaneme dál, nebo jestli už to ukončíme, já nevím, může přijít to či ono. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, víte, co máte dělat, lajky, odběry, komenty, sdílejte mě s kámošema, koukněte na můj facebookovou stránku, jmenuje se úplně stejně jako můj kanál. Pokud se vám hodně líbilo video, tak určitě dejte super díky s dolárkem, přispějte nějakou částkou. No a já jdu pokračovat v téhle malebné jízdě i hned. Zatím se mějte a čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.